ukázali, jako že si zasloužíte moji masku, která vám pomůže proti shadow ponymu, takže si tady připravíme něco, co by jako mělo být léčivýho, co by nám pomohlo s tím shadow ponym ho dostat zpátky k nám na stranu, aby jakože už nebyl smutný, zkroušený a tak dále. Proto vás tady vypustím, nebo záleží na vás, jak daleko chcete tady jít po tom parku, ale asi už máme čas, tady byla hrozná fronta, takže teď už snad nebude. A prostě nazbíráte mi cokoliv, co vám přijde, že by vám, že by mohlo být prospěšný v tomhle tvaru. Řeknete mi, proč si to myslíte. A vaši Fluttershy to zamíchá. A tím se to všechno splní a dostanete masku. Pokud se prokážete, dostanete masku. Pokud ne, to se asi nestane, ta možnost, ale no, prostě ukažte, co ve vás je, já ve vás věřím. A pak vás pošlu na další stanoviště a... Že je to univerzální medicína. Určitě květy používáme, uděláme z toho sirupy. No jo. Healovací. Prospěš tam, jo. Ups. No jo. I tried. Tohle lepší, tohle bylo lepší, jo jo. Ne tohle. Mám? Tak nějaký kdyr není, okvětlej to neníčíme. To chyba zašli. Jo, tady to zašli, tady zašli to je. A píchá tak svině teda. Což je ale standardní. Tak máme. Oh. Ty mlíčí tomu. A ten. Ne, aby zdesek nejpadnul ten. Je tam ještě. To by měl být odbenej. Dal se do těch desek, asi vždycky spadl. Je v těch deskách, ale víš co, ty desky no, mají jeden východ. Jo, jako. Je dobrý, je nenosit to. Já mám contribution. Ne. Tam z tohle ne. Hele, tis. Ještě nemá plody, jo. Všechny tu skutu se nedělá nic? Hele, ne. Nebo tady doma? Hele, jo. Ano, není mixer. No to je nejdůležitější. Chybí mixer. Tak mezi tím to tam asi už můžete naházet. Tak chceme alkoholický, bude alkoholický. Alkoholický, určitě alkoholický. Bůně. Má to být sedativní. Okay. Dobře, tak máme tady nějaký sedativní věci. No, jako sedmikráskový sandvič je dobrý, takže potom nemůže být nikdo grumpy, že jo? Dobře. Takže... Ale policie je nesměj, ne? Protože to je doba. Ale malé množství prostě malém množství dávka tom... dělá jet nebo lék, tak to je homeopatická tady, homeopatický lék. A teď to nejdůležitější. Baileys. Baileys. Tam dáme Fluttershy. To jste všechno našli. Tak jo, všechno tam je? A borovičku, aby byla borovička. Našel jsem jitrocel, což mě docela překvapilo. Tak jo, to nedobrý. Tak ještě před zamícháním, ať se to má jakoby v čem vařit, tak vás poprosím přidat nějaké množství vody někoho. Musíte, kdo vaří. Fluttershy. Tak Fluttershy třeba. Tak já trošku přileju. A tolik, kolik jako považuji za adekvátní množství. Aby máte někdo, nemáte někdo cukr? Tohle by mohlo stačit. Dobře. Tak a poprosím o zamíchání, tak aby to bylo jakoby co nejléčivější jakýmkoliv způsobem. No, záleží na tom, kdo z nás to potom bude muset smíst. Fluttershy. Nikdo z vás, naštěstí jenom shadow pony. Nemusíme testovat na sobě. Ale můžu ochutnat, jo? Jo? Proč pustu? Proč ne? Číslo na záchranku známe, že jo? Ochutná to asi jako sodovka, že? Dobré. Dobře, tak jo. V tom tak jo, oceňuji obětavost tady pokusného králíka. A... Angel Bunny naučil. Děkuju moc tady, prokázali jste se, takže já vám tady předám tímto masku. Tvůj manažer si to jmenuje. Manažer Fluttershy dostane masku.
A další instrukce mám pro vás.